Teď jsem flashl na místě. Právě teď jsem flashl na místě, protože jsem omylem neměl ještě zaplečet. No to je v pohodě, pohoda! Jsem jenom proti jedný, nepotřebuju flash, ne? Takový dobrých 5 minut nepotřebuju flash, běž pomoc. Kurva, kdybych to udělal správně, ježiš. Kdybych teď měl třeba ten flash, jo. Ty píčo, já se tak nenávidím za to. Přesně tohle se mi stalo.